Ahoj Indiáni, jsme tady se selfie challenge, ve který se nám utká Honza Schleis proti Patrikovi Polívkovi. Pravidla jsou jednoduchá. Dostanou 29 věcí, které musí splnit, proběhnout naší arénou a vyfotit se na místech, které jsme určili. Kluci mají k dispozici své pomocníky a tím budou kruce a zároveň budou i rozhodčími a budou určovat, jestli splnili nebo nesplnili. Pravidla? Nejdůležitější pravidlo číslo 1. Žádné běhání. Rychlá chůze OK. Žádné běhání. Připisujte následující. Do půl těla, v křiku, křičící. Třetí věc je zády. Čtvrtý je s výrazem oblíbeného smajlíka. A jako pátý je s výrazem duck face. To nebyl křik, podvádí. Super. To je masérský stůl, kdybyste to nepochopili. Když jsem něco k jídlu. Já nic nechci. To polívky v šatně. Vidět. Patrik Polívka, dobrý. To je bomba. Čuli, klíče! Hraje na Američáně, že jo? Nikde. Tady je. Vystřel. Podepiš se mi. Kam? Ten. Kojenej. Já dobrý. Posilovnu. Tě máš. Dobrý. Poště, jedem, jedem. Jak natáčíš selfie záběr na kameru, pojď s kamerou ke mně. Jsme tam, hotovo. Bundu. Opravdu oškové auto. Musím vyfotit se Schleisíkovou autem. Dobrý den. Černá rozhodčí. Někde si to vidět. Není, ale bude nasranej. Duckface je jakým, jo? To je blbec. Super, děkuju. A musíme udělat smajlíka na chvíli. Takže... Děkuju. S trolejbusem. Hotovo. Já myslím, že jste v mým týmu. Zdravíčko, já bych se s vámi potřeboval vyfotit. Pojď, Patriku. Děkuju. Fotkavě.
Nádherné. Normálně, jo? Nejošklivější auto? S fakt hnusným autem. Duck face. Pak trolejbus? Jo. A něco k tomu? Je. Mám? Trolejbus mám? To se zbláznil, ne? To zády jako, že budu koukat tam a takhle se vyfotím. Takže zády takhle a takhle. To nejde, ne? Já normálně zastavím na přechodu teď. Tyvo, to je zima. Dobrý. Čau. Máš tady kulika? Někde, prosím tě. Musím ho mít na hlavě. Mám. Dík. To je bomba. Ještě něco je tady? To je fančupu. Hej, běhá. Zdravíčko. Ne, neběhám. Sorry za bordel, dík. Jak natáčíš selfie záběr na kameru? Cože? Sorry. Nápis home monitoring. Mám. Dík. Zdravím. Po skupině pěti lidí. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Já se vyfotit, dělejte. Nefoťte, nefoťte. Tak podvádí. Nefoťte, ne, nefoťte. Dělejte. Nefoťte, nefoťte. Jdete se všem. Odliš tu. Chrom. To stačí takhle. Děkuju. Mládežníku, vylez. Postka, slovenský. Kde Frolo? Ty máš Frolo něco slovenského? Všetě na čo dorostu. Krivla, píra. Jen. Šef kuchařem, výborně. Nahoře někoho odchytneme, restaurace. Slečnu Kačenku, teda paní Kačenku. Monitory. Ještě jednou otravuju, potřebuju monitory. Špionáž. Děkuju. Dobrý den. Dobrý den. Čau šéfe, potřebuji s tebou fotečku. Nazdar. Dík. Ještě si mi podepíšeš, nebo ty? Jasně. Když tu bylo? Podobá to máš času. Někam, špidně sem. Super, děkuji ti. Čau. Co to tady bylo? To je nějakou kanceláří, že jo? Tady. Dobrý den. Dobrý den, chci se tam vyfotit. Potřebuji jedno selfiečko a potřebuji ho zády. Jak to mám udělat zády? Už? Asi jo. Jo. Ale ty můžeš koukat. Taká soutěž. Ty to říkám, že nejsi. Co pak dál? Kalina tady byl. V křiku. Jak ukazuješ na obličej? Terasa. Super, máme. Tady je. Jo. Máte tady někdo syna někde? Na tréninku třeba? Zdravíčko. Šéf kuchař. Selfie. Čau. Akorát s jídlem, to je, počkej. Bomba. Díky. Klíče dorostu. Staršího. Klíč staršího dorostu. Děkuju. Jeden. Takhle mám otevřenový. Starší dorost. A fotku mládežníka. Mám. Hotovo. Čau Simo. Potřebuju pět lidí na fotku. Já si sednu s dovolením. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, dobrý. Dobrý, další, jedem. Jaký jíž, když jsem se tam mohl najíst, já jsem byl.
Všechno máme, ještě můžeme udělat tady tu loži, hele. A nemůžu udělat nějakou, která není tak vysoko? Tak jdeš? Končíme. Nebo prostě, když tam byl první, tak jsem vyhrál. Dobrá práce, dobrá. Dobrý. Už je tam nebo není? Okamžik pravdy. Tady vidíte dnešního vítěze, týhle výzvy. Dár? Dár. Jsem jako prohrál, jo? Jo. Co děláš prdla? Jsem podváděl určitě. Neprováděl. To je vrchol. Honzo, takže to vypadá, že jsi vyhrál, že jsi Paťa se porazil. Nicméně máme pro tebe ještě jednu záludnost. Aby si potvrdil svoji výhru a mohl si být korunovaný selfie vítězem, potřebujeme ještě selfie fotku z výřivky. A nebo to můžeš Paťasovi přenechat tu výhru. Tak to já si udělám radši tu fotku v té výřivce. Okay. Abych potvrdil, že jsem byl lepší než on. Korumpovaný to je. OK, takže vzhůru do toho. Jo. Měl to lepší. A už je to tam, takže zdravím všechny kozecký diváky tady z výřivky. Čau, ahoj, vyhrál jsem. A jako jste bylo skorumpovaný. Tak jsem vyhrál. Ještě si uděláme společný selfie. A zdravím diváky, doufám, že se vám to bude líbit. Čau.